a botička. Pačo, ale ty jsi před pohybem pořád. Leješ někde, tohle, my musíme sedět bez toho koně. Jo? My musíme ty ruky používat, my musíme fungovat. Tak, ještě jednou v klidu, pohlídej si to. Pačo, on to musí vidět dřív, tenku. Dřív to musí vidět, nevytáčej mu tu hlavu ven. Nesmí od toho odejít. Pačo, proč ho plácaš po krku? No ale tak protože jsi předbělá, sakrau. Říkám ti, musí to vidět dřív, tenku. Pojďme. Pohlídej si to. Nevadí, že zastaví, to je jedno, ale zastavíme předtím a zůstaneme tam stát, když se nepředkloní. Nepředkloníš se. Tak. No vidíš, že to jde. To je věc, co? A zopakujeme to. Pačo, a už se uvolníme, fungujeme. Ale pořád si hlídáme to těžiště, pořád vedeme tou rukou. Levá ruka funguje, výborně. Tak a ještě jednou. Parunko, funguj. Tak, ano, to je dobrý set, neginglej se, to je dobrý spál, nedívej se po trase. Tak, a ještě jednou. Parunko, prosím tě, budeš se dívat kam jde, tenku, nebudeš se dívat tady na nás. Pačo, nedívej se dolů, funguj.